No, nejdřív jsem byla překvapená teda a nadšená, ale trošku vyděšená, protože jsme se ségrou nikdy v životě nebyli v žádný talk show, takže z začátku to bylo fajn, ale teď se trochu bojím. Já jsem třeba nevěřila, já jsem se, jestli dělá Jana srandu, protože jsem přišla vlastně na hotelový pokoj a najednou vidím, že mám všude upozornění na telefonu, jako dva zmeškaný hovory, Fanny, musím s tebou okamžitě mluvit, tak jsem se lekla. Hned jsem volala a najednou prostě, já nevím, já jsem myslela, že to je sranda, nevěřím tomu doteď, že tady vlastně sedím, takže asi tak. No a já jsem tady za tatínka víc než za hosta skutečného, protože už jsem tu tuším po třetí tady na tom krásným kavalci červeným, takže u mě to byly smíšené pocity, říkal jsem si, o čem tak já budu moc mluvit a pak mi došlo, že vlastně jsem tady jako takový bodyguard a jenom do party, takže tentokrát budu snad se držet trochu zpátky. Nás to podpoříš. No, toho se bojím, doufám, že na hudbu, ale bojím se, co přijde, protože nevíme nic. Já si teda myslím, že se bude vyptávat na naší rodinu obecně, protože vlastně jsme tady jako rodina. Myslím si, že máme docela zajímavý členy rodiny v tom širším okruhu. Tudíž si myslím, že to bude jedním z témat, ale taky netuším, může to být úplně něco jiného. Takže téma je teze. My jsme to rozšířili, tu sestavu, v hledišti bude ještě maminka. A tak v podstatě jsme skoro komplet, respektive já jsem vyslal kompletní tým svých blondýn, takže otázky budou pravděpodobně a doufám směřovat i k takovému tomu špejbolskému osudu těch tatínků, kdy už ta jejich povinnost jaksi biologická byla splněna. To můžu demonstrovat tady účastí svých dcer a že se možná i pobavíme o té úloze toho muže, který v podstatě už jenom tak je tam do toho počtu v té rodině a tak. To jsou zajímavé témata, třeba dojde i na ně. Já teda žádnou asi úplně nemám, že se bojím, jaká by byla odpověď. No, mě by třeba zajímalo, jaký byl podle něj asi nejzajímavější host, kterého tady měl, protože za ty roky, co vlastně tady moderuje, jich prošly spousty, měly stovky, tak asi to. Já spíš vždycky přemýšlím o tom, kde se bere ta energie, se kterou pořád táhne tu káru, ona to není úplně legrace, to každý týden restartovat v sobě to nadšení a tu zvídavost a jemu se to daří už dlouhý roky a jenom chci tady holky upozornit, já nevím, ale teď to myslím upřímně, proč jste takový vyplašený. Já jsem tady byl několikrát a nikdy jsem neměl pocit, že je třeba mít obavy. Já mám pocit, naše že premiéra to je. No to jo, ale jako bát se není důvod. My se sem přišli pobavit jo, diváky, takže že jo, že mám pravdu. Obavy jsou zcela a naprosto liché. To je dobře. O 3 hodiny později. Si to zrekapitulujeme. Poslední otázka je, jestli teda máte trému, anebo jak se cítíte před natáčením. No, teď ta tréma je, ale já věřím, že to dopadne tatínek dobře. Tady bude. No právě, já spolíhám na to, že tady je táta a že to když tak nějak zachrání, když nebudu vědět. No, ze mě to třeba za tuhle tu chvilinku spadlo, tak doufám, že budu nervózní jenom když přijdu a prostě promluvím 2 věty a pak už to bude dobrý. Znám se, tak doufám, že tomu tak bude. Já jsem poprvé v takovýhle složitý úloze, když chodím sám do podobných pořadů, tak trému nemývám, ale je to poprvé, no. Vedu svůj tým závodní před kamery, poprvé jdeme společně, tak za ty holky trošičku nervózní jsem. Hlavně pro Boha nekuňkejte, Fanny, nahlas. Víš, aby se to neslo hezky sálem a až do domácností našich diváků. Tak nám držte palce.